ahoj, vítám vás u dalšího dílu Mikyho rozumu, tentokrát u videa, ve kterém bych vám chtěl představit knihu Heleny Exnerové Český šamanismus v rozhovorech. Kniha vyšla loni tady v roce 2018 v nakladatelství Dingir a někteří z vás asi budou vědět, že Dingir je časopis religionistický, který se zabývá trendy v současném náboženském světě. Autorka Helena Exnerová, to jméno mi vůbec nic neříkalo. V předmluvě ke knize jsem se dočet, jak je tam takové to poděkování, jak autoři obvykle píšou, tak ona tam děkuje svému muži Jiřímu Dindovi, tak Jiří Dinda, to už je pro mě jméno známější. Víte, že nedávno třeba vyšla od Jiřího Dindy kniha Slovanské pohanství v latinských pramenech. Jo, tak je to člověk taky, který se zabývá těmi starými archaickými formami náboženství. Konkrétně ta kniha, kterou jsem jmenoval tím náboženstvím starých Slovanů. Mimochodem velice jako pěkná kniha, kterou všem doporučuji. Tak Helena Exnerová je tedy manželkou tohoto zajímavého člověka a ještě tady vlastně v tom úvodu, kde děkuje různým spolupracovníkům, kdo se na knize podílel, kdo jí nějakým způsobem udělal nějaký rady a podobně, tak děkuje autorka Michaele Šebetovské za to, že doprovodila knihu krásnými grafikami. Michaela Šebetovská, to je další jako známý jméno, to je autorka, pro mě teda autorka dvou zajímavých studií, ona toho zřejmě napsala více, ale já jsem četl od ní studii o sejdru, o té takové té staroseverské formě šamanismu, která vychází z toho prostředí skandinávců, vikingů a tak dál. A byla to velice dobrá práce, kterou jsem si stáhnul a nechal vytisknout a mám ji tady v šupleti. Nejlepší vůbec věc, co jsem na téma sejdru četl. A nedávno se mi zase dostala do rukou další studie Michaely Šebetovské o staroslovanském bohu Velesovi, což je taky zajímavý počin. Takže už jenom to, v jakém prostředí se Helena Exnerová pohybuje, že jejím manželem je tedy Jiří Dinda, její zřejmě kamarádkou, která pomohla s grafikou této knihy Michaela Šebetovská, tak pro mě byla záruka určité kvality této knihy. Ale to jsem nevěděl dřív, než jsem si knihu objednal, než mi přišla domů a než jsem si přečetl ten úvod. Jo? Do té doby pro mě prostě ta autorka byla absolutně neznámá a přiznám se, že jsem dlouho vůbec váhal, jestli si tu knížku mám kupovat, protože šamanismus mě sice zajímá dlouhá léta, sám ve své pohanské praxi nějaký šamanský prvky provozuju, víte, že jsem nedávno natáčel video třeba o šamanském cestování a podobně. Takže vše, co se jako nějak ochomítá kolem toho šamanismu, tak mě zajímá. Zvlášť, když je to teda šamanismus v českém prostředí, tak to mě zajímá ještě více, ale je pravda taková, že já jsem vlastně, co se týče těch českých šamanů, spíše takovým jako skeptikem a nemůžu se ubránit často pocitům, že to ten český šamanismus, anebo vůbec obecně evropský šamanismus, šamanismus prováděný moderním člověkem, který patří do této naší moderní společnosti, tak že prostě mi připadá, že to není ten šamanismus v pravém slova smyslu a někdy, že je do něj přimícháváno všechno možné, pak se tvoří takový jako zajímavý New Age guláše, který mě moc sympatický nejsou. Takže, jak říkám, na jednu stranu mě to lákalo, ta knížka, přečíst si to. Je to český šamanismus v rozhovorech.
V reklamě, v anotaci se píše v rozhovorech se sedmi českými, ne sedmi, devíti českými šamany. Já vám přečtu jejich jména. Jaroslava Fialová, Michal Haman, Věra Hamtilová, Miroslav Kašpar, Marie Kostihová, Jiří Libánský, Ivo Musil, Zdeněk Ordelt a Jan Šmejkal. Tak ze všech těch devíti jmen jsem tak nějak znal asi tři jména, z toho nejvíc jako mi říká jméno Zdeněk Ordelt, který je vlastně zakladatelem slovanského kruhu, čili takového novopohanského společenství, který se zabývá kříšením nějaké té staré slovanské pohanské tradice, ale právě protože Zdeněk Ordelt nejdřív, než se začal zabývat tou domácí tradicí, tak cestoval po světě a nechal se zasvětit nějakým knězem u Májů a podobně, tak je to ten slovanský kruh z mého pohledu je takový jako spíš právě ten šamanismus, na který je trošku jakoby nabalená ta slovanská tradice prostě. To, ale to se dostávám asi jinam, o tom bych neměl tak úplně mluvit. Prostě chtěl jsem jenom říct, že žádné z těch jmén, kromě toho Zdeňka Ordelta, mi není tak úplně známé. O některých těch šamanech jsem už něco třeba jako zaslech, nebo jsem je viděl v televizi v nějakým krátkým pořadu, ale celkově jako představu o těch lidech jsem neměl. Takže jsem si říkal, bylo by zajímavý už jenom jako z toho hlediska, abych měl jakýsi taký přehled o tom, jak ta česká šamanská scéna vypadá, si tu knihu pořídit. Nakonec knížka není zase až tak drahá, stojí něco málo přes 200 korun, takže jsem si říkal, jo, prostě koupím si ji, přečtu si to, abych měl teda aspoň nějaký ten přehled o tom, co ti v uvozovkách šamani čeští dělají, co si myslí a tak dále. Nakonec musím říct, že to jsem taky nevěděl, že knížka je rozdělená na dvě části a ta první část, která tvoří, to není to úplně polovina, ale jako docela podstatnou část té knihy, tak ta první část je vlastně taková zase studie té Heleny Exnerové, kde vám autorka představuje takovou jako historii toho, jak se západní člověk na šamany a šamanismus díval, historie toho, jak se vyvíjel právě ten pohled nás, civilizovaných lidí, na ten tradiční šamanismus v těch domorodých společnostech. A musím říct, že tato první část nakonec se mi možná líbila ještě více než ty rozhovory s těmi šamany, kvůli kterým jsem si to kupoval. Ta studie je prostě úplně bezvadná. Krásně to tam všechno shrnuje, jak právě nejdřív lidé z té naší kultury, když se setkávali třeba s těmi sibiřskými šamany a podobně, tak jak je nejdříve hodnotili spíše jako negativně, s určitým despektem, jako něco takového, co narušuje společenský řád, co nabourává takový ty naše tradiční křesťanské představy o jako náboženských věcech, jak se na šamany nahlíželo zprvu jako na podvodníky, kteří jako manipulují s těmi svými soukmenovci a nějakými triky z nich prostě tahají nějaké materiální výhody a podobně. Až se to potom vyvíjelo dál, v době romantismu se objevují první jako představy o těch šamanech jako o naopak idealizovaných bytostech, prostě duchovních lidech skoro bez
kazu, kteří pomáhají tomu svému kmeni, kteří jsou na velké duchovní výši a znají skrytá tajemství a moudrosti. Jo, a to všechno vlastně vyvrcholilo v 60. letech v Americe, že, kdy bylo hnutí prostě hippies a podobně, kdy byl velký zájem o takovou tu spiritualitu, která nebyla přímo jako z toho euroamerického prostoru, kdy se lidi začali zajímat o východní nauky a tak dál. Taky ten šamanismus v té době začal být velmi populární, a to především zásluhou některých antropologů, některých etnografů, kteří o tom psali knihy v té době a kteří třeba i se vydali sami prostě k těm původním kmenům a od těch šamanů přímo se jako učili a tu svoji osobní zkušenost právě nějakým způsobem reflektovali v těch svých knihách, které potom četli další lidé, a vlastně tam někde jsou kořeny takového toho dnešního velkého zájmu a boomu o tyhle ty věci, které se týkají toho šamanství. Jsou tam samozřejmě jmenovány takové ty velké osobnosti jako Marcia Eliade a jeho kniha Šamanismus a nejstarší techniky extáze, jako je Michael Harner a jeho Cesta šamana, ve který vlastně v té knize dal takový jako jednoduchý návod pro lidi z naší kultury, jak můžou jako provozovat různý ty šamanské techniky. Potom je tam zmiňován Carlos Castaneda, který sice napsal jako řadu knih, takových románů o tom, jak on jako právě ten antropolog se učil u mexického šamana Dona Juana. A i když ty knihy vlastně se potom prokázalo, že jsou z velké části, že to není jako popis skutečnosti, ale že tam jako kombinuje poznatky různý, že ten Don Juan bylo možná více osob, od kterých nějaký ty poznatky on získal a něco si tam třeba k tomu i ten Castaneda přimyslel, ale přesto tyto knihy ovlivnily spoustu dalších lidí v tom, že se začali o ty šamanské techniky a o šamanismus zajímat. No a celá ta studie právě končí tím, jak vypadá ten šamanismus v současnosti v tom západním světě, a na to už navazuje ta druhá část knihy, která má název Rozhovory, a tam už jsou rozhovory s těmi tedy 9 českými šamany, jejich jména jsem vám četl na začátku. K těm rozhovorům, co se dá říct, no, doporučuji, přečtěte si to sami jako posuďte. Někteří z těch šamanů na mě působili lépe, někteří hůře. U některých jsem si skoro říkal, proč jsou do toho výběru jako zařazeni, zvlášť myslím u toho Michala Hamana, který ani sám sebe za šamana nepovažuje a věnuje se nějakému jako exaktickému bubnování a tak dál, a vlastně tam se mi zdálo, že sice jakoby používá ve své praxi prvky z těch šamanských kultur, ale že on sám sebe ani prostě za šamana nepokládá, neoznačuje se za něj, tak trošku si myslím, že tam mohla autorka místo něj třeba vybrat někoho jiného. Ale tak to je jenom takový jako můj pohled na věc. Jinak někteří z těch lidí si myslím, že jsou velice inspirativní, že bych s nima třeba našel v některých věcech společnou řeč. A jako nevím, no, co bych k tomu řekl. Je to knížka zajímavá,
mě potěšila, říkám, zvlášť mě potěšila ta první část, ta studie o tom šamanství jako takovém, ale ani ty rozhovory nejsou špatné. Seznámila mě s některýma jako zajímavýma lidma, s kterýma bych třeba se rád i třeba někdy potkal osobně, povyprávěl s nima, a některé ty myšlenky, které v té knize jsou, tak pro mě byly inspirací k nějakému zamyšlení. Takže tolik asi dneska o knize Český šamanismus v rozhovorech. Pokud se vám nechce za tu knížku těch 250 Kč nebo kolik stojí dávat, tak samozřejmě si myslím, že už dneska bude v knihovnách, tak si ji třeba půjčte a přečtěte. Pokud jste ji už četli a chcete mi k ní něco říct, tak se můžete vyjádřit v komentářích pod tímto videem a nebo třeba na mém facebookovém profilu, nebo ne profilu, ale na mých facebookových stránkách Mikyho rozumy. Takže mějte se hezky a u nějakého dalšího videa ahoj.